4 roky a pár měsíců už jsme udělali přes 1000 epizod spolu. 90% toho dokumentuje na A7 čtverku. OK, tak uvidíme, až ten dokument vyjde, to bude zajímavý. Tak to znělo hrozně. Tak to nemyslím, nemyslím to tak. Já se spíš těším, jako až to vyjde. Já si tam vůbec pozvu na tu premiéru, jako. No to doufám. Tady s tímhle, dík, že mi věříš. Já jsem nedostal teďka feedback na ten zvuk, co jsem dělal v Londýně. Feedback je to, jestli to slyšíš, ne? Jestli slyšíš dobře. Ne, ten zvuk je dobrý, všechno v pohodě. Ale ne, to jo. Ale nešlo jim rozumět. Pípaly dveře a zbudilo mě to. Myslím si, že minimálně poslední 3 roky mám tohle všechno spočítaný. A hlavně mám pocit, že letos už to pro nás třeba vůbec není relevantní. Před 2 rokama bychom to nedokázali představit. Tohle je jedna věc, která prostě ten dokument trochu zkomplikovala. A tohle bys chtěl? To já nevím. Možná se k tomu vrátíme, pokud to bude dávat smysl. Já doufám, že se k tomu nevrátím. Já se k tomu nechci vracet. Ale děláme jako něco, co se úplně nedá měřit.